ti bolí, že mě rozpačí za to, ty patří k tomu a prostě soukrát, který je kravca. Tam máme toho vládět za to, kdo se prostě. Ještě raz. Na stránke www.slovenskerekord.sk alebo mi napíšte tam, ja to potom poposielam, aj túto firma si dá návrh, takže budeme si vymeniť. A vyžrebovanie bude prebiehať v najbližšej chvíli. Ja